Dobrý den, vítejte na YouTube Roberta Petršachyna, pojďme na Eška Špekukus, pojďme na pana Chnipiho. Tak, já jsem ještě trošku přibrzdil ten rating a pojďme teďka nyní už hrát jakoby naplno. Já půjdu na 3 plus 0, je to trošku rychlejší a pojďme na to. Mám rating 265, mělo by to skákat málo, pojďme na to. A já jsem sám vydavý, jak budu hrát s těmito hráči, rozhodně nepodceňuju. Budu hrát naplno. A sám jsem vydav, jak to bude. Tak, nechci dávat 3 plus 2, já chci teďka trošku Hulk systém, jakože trošku to rozjet. Tak, pojďme SB2. Jo, mám již, mám všechno a tak dále, takže by to mělo jít v pohodě. Vezmeme to střelcem. A6, dobře, tak zabráníme tahu B5. Dáma E2. Moc nechce D5. D5, ED5. No dobře, pojďme D5. To je zajímavý tah, to D5. Na brání to vezmu střelcem. Tam pak může být E4, si toho střelce pokryt na D5. To může být dobrá figura do budoucna. Tak, no, to mě láká sebrat tu, ale podívejme se, jestli to není nějaká taktika. Kuň bere je dáma, bere kuň F6. SF6, ale tak jako po kuň B4 mu zkazím pěšce, jestli tady není kuň F6, SF6, dáma D8, to dobré, no OK, já mu ty pěšce tady pochroumám. Můžu jít do koncovky, to samozřejmě není špatný nápad, dobře, půjdeme takhle, jo, jezdec D4, zahrál jezdec F5, to by bylo super, tak teď věž C1, to se hodně nabízí, protože tady je SF7 a visí, ale už asi se ani jednou netrefil. Wow, to jde docela odvážně. Můžu jezdit C6 do bratu, nechat toho střelce stát. A nemám někde jinačí tah tou dámou. Kuň C6, dáma B2, kuň E7, král H8. Dobře, já půjdu dáma E2, jednoduše, když půjde dáma G5, můžu F4, si to pokryju. Tak jo, půjdu F4 určitě. Jako trošku riskuje tou dámou, jo, protože tam je kuň F5, možná dáma G4 teď půjde, jasně, já dám stejně kuň F5. Ta dáma je krytá, já tady mám mezišach. Jako dostal se podle mě do, no, SF6. Počkat, SF6, dáma E2. Jo, půjdem, on musí dáma bere E2. Ježíš, dáma bere F5, to jsem vůbec neviděl. Jo, jaj. To jsem blbej, jsem dal tu svoji nejlepší figuru, ještě toto mám slabé teď. Málo času. Tak super. To jsem vůbec neviděl, že mi visí jezdec. No nic, já se musím více koncentrovat, no. Někde možná v podvědomí mám, jakože budu vyhrávat snadno ty partie, ale kde pak, jako to. kde pak? B5 tam je ještě někdy možnost. Já jsem to měl asi vzít na C5, sakra, a pak zahrát. Dobrá, to se beru teď. Vzít to nemůže dámu, jasně, věž D1, půjdem. Tak, jasně, H5, dobře, dáme H3, mám okno. Jako, nic moc pozice, no. Já tak všechno to mám vykryté, půjdu takhle, ale jako jak to mám hrát nějak na výhru, to teda upřímně nevím. Ta dáma tu je prostě nepříjemná, mi napadá to i to. A dáma F5 šel, dobře, půjdeme král H2, to se bude hodit. S E4, tak a teď tou věžkou někde půjdeme aktivně na D6 třeba. Tam může být i takový motiv, no, půjdeme tak. Už se to začíná rýsovat celkem rozuměji, jasně, to on musel. Tak, půjdeme tak. Určitě chci nechat tu věžku na 7. řadě, ta ho tam bude pěkně zlobit. No a může být motivy dáma G6. Jako, vlastně ne, to by zahrál dáma bere C4, sakra. Jo, aj dáma bere, vidíte, já jsem idiot. No OK, tou dámu musím ustoupit, na dáma bere E3, mu beru toho střelce. Škoda, a není tam braní. Asi tam není braní na F7. Naberu na C5. Já věž sem půjdu.
to napínavé, no. Já bych hábit vlastně v tisovnej, tak taky. Já už to ani nebudu moc komentovat, protože času málo. No, já jsem asi neměl, no, dobrý. No, dobře, OK. A věž E8, no, to taky hra u blbě. No, tak kdo to víc sežene, ten vyhraje, no, ale prostě... No, vyhrál jsem, ale... dobře, tak dáme odvetu, OK, dáme odvetu, ale... taková partie, teda viděli jste sami, spoustu věcí jsem vůbec neviděl. Musím se nějak do toho dostat, OK. No, asi to budeme mít nějakou normální sicilku, ne, nemáme, dobře. Tak s E7 určitě, rošádu. D5, SF6, jo, můžu D5, tam pak bude výsad na B2. Jo, on to hraje takhle, OK. Jo, takže on vůbec do toho nejde. Dobře, tak mu toho střelce seberu. To je samozřejmě dobrá figura. Nevíde se, jak on si nechce nechat vzít toho střelce. Tady je takový dvojí úder. Když tím koněm třeba půjde, no, tak kamaráde, tak. Ale hraje to teda extrémně rychle, tady ten borec. Ten Jury 2010. Tak, dobře, tak půjdeme tak. To si taky sežerus. Jury, toto bylo příliš rychle, já už další party hrát nebudu. Ale musím teda dostat trošku do tempa, měl bych vidět ty jednoduché věci daleko rychleji. Ne, odvetu už nechci, to stačí. Dobrá, dáme, já potom možná přejdu na 3 plus 2, ale OK, dáme ještě 3 plus 0. Tak, dobrá, pojďme na to a dívejte se, mám elo už přes 2300, dobře, dáme, zkusíme Aliechinku. Zase dívám, že tady ti hráči, ti hrají tak jako extrémně rychle to zahájení, a tak jak tě, máme teďka nějaké normální zahájení. E5, kun D7, já tady chodím to dáma C7, já si to moc nepamatuju, ale to je jedno. Je jedno, no, dobře, pojďme A5. Tak a teď tady nějak vystartujeme ku předu. Tou dámou se raději stáhnu, tam můžou být někdy takové motivy. Tak, určitě toto chci zahrát. No a tady se prostě budu snažit držet toho krále nějakým způsobem. Tady Bobby, počkej, on už hrál, jo, on hrál tam, jasně. To by mi nemělo vadit, zahraju G6, dobře, tak a teď se mu to dám se křídlo docela rozbombardoval, takže jo, vidíte, že to já si pamatuju, že toto je důležitá věc, abych prostě kryl to pole G5, jo, teď půjdu G6, jasně. A on by rád zahrál se G5 nebo kun G5 nebo něco na ten způsob, ale já samozřejmě nechci, aby mi to zahrál. Tak teď určitě kun D4, jednoznačně. No a já jsem happy. Já jsem happy, toho sežeru, toho nedám a ten potom by měl klusat do dámy. Takže tady to vypadá relativně happy. Tak on si ho pokryl, dobře, to je samozřejmě logiše. A C2 tam není nějaký motiv. Tak dobře, toho střelce dáme trošku aktivnějc. Tady vidíte, že stále mi ty figury perfektně kryjou tady to klíčové pole F6. No a nějak jednoduše půjdu věž B8, C2, věž B1. To by asi měla být ta správná idea. Vidíte sami, jo, věž B8, no tak pojďme věž B8 a teď si C2 a na věž D2 tam mrknu věž B1 a konec. Jež mi teď tady udělá prd. Tady vytlačí takhle dá prd. Jo, vidíte sami, toto je, to si pamatuju z jedné knížky tady toto. To je svinská věc. Tak, on vzal CD5, wow.
On dá se do pět. No dobře, tak já zkusím plánovat, teda plánovat, já zkusím, no to se možná, no, jsem mohl vzít, že jo. Dobrá, ale tak já nemůžu odolat tady tomuto plánu. Bělopolní střelec by se měl brát, ale věže věž, to je přece jenom větší žrádlo, že jo. No a případně dáma je dáma. A karlík je v pohodě, dobré, no, tak sežereme věž. Mám věž víc teďka. A střelec na C1 si zdechne. To znamená, to už bude věža figura. Tak kamaráde, dívej, já tě tady úplně oloupím, ožebračím tě úplně o všechno. Je mimochodem oblíbená disciplína, všechno sbírat. Tak jo, vyměníme to. A jak se to vyhrává? To, dobře, tak tou dámou jsme už mohli vylézt ven. A asi tady se podíváme na nové obzory, které tady nabízí tato pozice. Asi půjde F5 nějaké, a to už je zoufalství všechno. No, tady hrozí mat, možná kůň F2 půjde, jinak si to asi těžko pokryje. A já půjdu kůň bere E5 s myšlenkou kůň F3, ale můžu i G bere F5, to je úplně jedno. Protože, no, on jde dáma F1, dobře, G bere F5, kůň E5, potom půjdu. Jo, tady k tomu, že klidně schutí, teda schutí ne, nechutí zabalit. Tak dám ještě šach, jasně, dobře, tak to sebereme. No a ta baterie je tady nepříjemná pro něj, no, jasně, dál, tak dobře, dáme odvetu, dobře, dáme E4, dobře, půjdeme kuň E2. Proč kuň E2, mi to napadlo, to je jedno. Tak, G3, Sg2, děláme domek. Tak, rošádu určitě. Dobře, napadneme, on půjde se H5 a já půjdu dáma E1, abych mohl kuň F4. Může kuň B4, to budu muset zase zpátky. Dobře, nešel, to je dobře. Jo, já toho střelce chci určitě zlikvidovat, tak, ale jako nebudu spěchat, až po porošádě, ať mu neotevírám H-sloupec. Tam visel pěšec na C2, takže já jsem zahrál D3. Tak, on chce asi dělat velkou rošádu, asi, dobře, půjdeme ještě i po tomto střelci. A tím už utíká, dobrá. Máme A3, myšlenka je takhle. Ten střelec tu je velmi silná figura, pokud dělá velkou rošádu, tak i on dělá malou. Dobře, teď už ho teda seberu toho. No a ten kůň na A4 stojí blbě, takže já budu, na čím přemýšlí. Wow, Fkem to se, to je drsoň. Ale to je jako hovadina, si strašně oslabuje prostě tady toho pěšce. No, tak to jsou drsoni tady ti soupeři, dobře, tak to budeme zjednodušovat. Možná se G5 se mohl, no, OK. F4 potom úplně v klidě, a má prostě brutální slabinu tu. Věž bere F4, to se nemusím bát. Jo, jako toto je takové. Samozřejmě se hraje, jo, a může to dopadnout jakkoliv, ale prostě má strašnou slabinu, jo. Jako z pohledu silného hráče to prostě je už jakoby na jednu branku. Tak já tu věžku raději nechám tu, ať mám krytý ten bod F2. Jako samozřejmě vyhrát to není ještě jako jednoduché, ale prostě je to na jednu bránu. Jak půjdu H4, vyženu tu kopilu. Jo, já jsem ho mohl i vzít vlastně toho koně. Jo, OK, já se musím trochu více koncentrovat teďka, protože to hraju trochu ledabile. F4 můžu, já zahraju se G5, já půjdu do těch barevňáků, já půjdu do barevňáků. Tam mi visel tento pěšec. H4 půjdem H4, ano, ať tam máme se H3. Strašně rád bych byl, kdyby šel E5, jo, teďka mi visí tento pěšec, půjdu C3, na B2 visel, jo, musíme dávat pozor. A chci vynutit E5, ano, no výborně, on to hraje sám, no, skvěle, jo, protože ten střelec tam má dementem. No, tak jako ne úplným, jo, tak ale, jo, král G2 určitě. F3 půjdu asi a idea bude i zahrát věž H1, H5. Pozor, kamaráde, já potom budu útočit. Tak, zahrajeme věž H1, jo. Aby neměl G5, tak půjdu asi dáma D2. Jo, aby neměl G5. Dobrá, pro jistotu, pro kontrolu, jo, pro strejčka příhodu.
A půjdu potom dáma G5, H5, asi takový nějak, když potom vyšel H6 a pak G5, to samozřejmě nechci. Tak, OK, půjdeme H5 takhle hned. A je to jednoduché, prostě otevíráme sloupec. Já nevím, tam je pravda, že dá H6 teďka, je to tak jako easy. Tak a teďka je léčka, věž bere E5, dáma bere E5, H7 a dáma bere E5. Když třeba bude dáma C5, tak mu to tady škrábnu. Možná to nebyl dobrý plán, jo, ale ono to je takové prostě, že jak bych to řekl, je to rychlá partie, jo, asi takhle. Tak, věž, nebo D4, půjdem D4. On půjde asi CB8, jo, nešel. Dobře, tak půjdeme věž E7. No počkat, to má dáma, no ne, nemá, nemá. OK, jo, tak zase visí toto. Tak, možná bych mohl postavit já baterii potom, i když pozor, píše na B1, jako toho pěšce nechci dávat, určitě ne. Protože když postavím baterii, tak ten král bude, jo, půjdeme do toho, jo, dáma C2, dáma H7 mat. Jo, aby to B2 bylo kryté dámou. No a je konec, protože má 14 sekund, no a po dáma C2, jo, dám dáma C2 teďka samozřejmě, jo, může ještě sem, no, OK. Bacha, já jsem trošku povrchní hráč v tom, že jako konec a tam něco prásknu a prostě už si nedávám pozor. Tak to si budu muset dávat trošku bacha. Tak jo, protože ono ještě není jako úplný konec. By mohl přehlídnout. Jo, OK, no. Já se napiju, pardon, to bude teďka trošku zapraská. No, můžeme dát ještě jednu, ale nejsou ty partie vůbec snadné, jo? Je to takové prostě not easy, no. Tak, dobře, dáme Sicilku. A se žebereme a dáme D3, a tady normálně hraju kůň F6. Já jsem zvědav, jak to bude stavět ten borec tady, toto, on to staví C4. A ty jo, ten to hraje rychle, ten to hraje rychle, Fianče to. Tak, tento hraje hodně rychle. No dobře, no, má nějakou malou výhodu. Dobře, tam budeme to hrát nějakým takovým způsobem. Jo, to chceme, jo, v tom marocím to chceme vyměnit co nejvíc, co to jde. Se do 4, no, bude mít aktivní dámu, jako dejme tomu. Na kůň D5 to seberu. Pod CD5 to seberu. On to vezme Ečkem, jasně, no. Je pravda, že ten pěšec tu je trošku slabý, ale OK, dáma C5 je motiv, potom bych rád otevřel A sloupec, jo, to znamená ne tu, ale tu sebrat. Dáma C5 půjdem, to je logiše, toho koně pak můžu dát na F6, na E5 do obrany, věž bere E7, je hrozba, tak půjdeme kůň F6. To je dobře postavený jezdec teďka, no a B5 půjdem hned. On může věž E1 dobrat mi to na E7, ale to by nemělo vadit. Ono kolikrát se ten pěšec obětuje, jo, to je prostě, když ten pěšec tam není, kudy si představit, no super, jo, já půjdu asi kuň bere D5 potom. Jo, jakože chápete, jo, třeba kdybych šel král G7 a on to třeba dobral, tak mě figurky výborně hrají, ale kuň D5, chvilková kontrola, věž F, počkat, kuň D5, věž F7, král F7, dáma H7. To bych měl utéct, ne? To by... A počkat, a nemůžu sebrat teďka tak. Tady se chvilku zamyslím. Dáma bere F6. Jestli tam není nějaké dáma C1. Dobrá, tak berem. Věž F7, to by se strašně dělo, kdyby to vycházelo. Ten král by měl prostě utéct někde. Ale jako, víte, jaká je tak taktika, jo? Že... Taktika je taková někdy. Ke štěstí mi chybí buď toto, nebo to vzít, aby se mi ta i ta věžka rozehrála. Tak, a uvidíme, co teďka zahraje. Visí věž, věž F7, král bere F7, dáma H7, král E8, Sg6, král D8. Bych měl utéct, si teda myslím, jo. Doufám, jestli ne, tak ne, tak to se dá dělat, jo. Já taky bych si zasloužil někdy něco prohrát, určitě. No a... Uhl, jo, uhl. Tak a teďka C3 nebo CB3? Asi C3, že jo, ten pěšec.
je tam jako silný. To je samozřejmě strašná síla na CC2 je kuň B4. Já hrozím C2. Možná, že to měl vzít, jo, jako zkusit prostě třeba, aby jsem se tam někde spletl. Protože toto vypadá pro něj jako dost blbě, že jo. Já mám pěšce víc a zahrál to trošku neprakticky, protože jako teď je to pro mě strašně jednoduché zahrát C2, kuň B4 a tak dále. Jo, kuň B4, jasně. No a toto je strašně easy prostě. Jo, toto. Jo, já prostě se beru toho střelce a tím D5cem jdu do dámy. Co to je za blbost? Co se beru, ne? Co mám kryté, ne? No a tady, to bylo stejně jedno. On takhle, měl obětovat tu věž, určitě. Ale když to nevíde, tak prostě nevíde, ale jo, jakože... Tak, borec se ještě snaží. Moc nechápu pointu. Dobře, tak uhnu tím koněm. Co tam má? Tak já chápu, když třeba zahraje někde sem. No, vlastně ne, tam má věž, že hrozí mat na F7 a pak... Dobrá, tak... Můžu si postavit, někdy se to zahraje úplně jednoduše, jo? Jako asi jsem mohl C21, jo? Ale prostě na co mi se nechce počítat vůbec, budu prostě jednoduše do dámy. No? Tak, vzdal se, dáme teda nový protihráč. Dobře, zkusíme E4. Dobře, zkusme D4, nějaký gambit. Takže C3. Jo, já tady hraju střelec C4, jako můžu i kuň C3 někdy zahrát. Tak, dobře, D6, tak kuň C3. Tak, no a... Dobře, tak kuň F3, já to samozřejmě neznám, jo, takhle. Kuň G5, to nevypadá špatně, že jo. Jo, počím, tam má kuň E5, sakra, jsem blbý. Ou, to nebyl dobrý tah. Když jsme dali F4 do toho... A bude sranda aspoň, no. Wow, tak už se z toho stává opravdový bordel. Teď tam visí ten kuň, jo, proto hraju E6. Jinak on, kdyby to bral, tak tam by bylo střelec, bere F7 a vysela by ta náma na D8, tak to zkusíme takhle udělat. Ať je bordel, tak on uhl tím koněm, jasně. Asi jo, že jo, to se bereme. Já teď nevím, jestli se F7 nebo rošádu. Cf7, král f7, malá rošáda s šachem. Já nevím, on toho koně když dá, víte co, jako nerad dávám toho střelce, ale ten kuň by byl silná obraná figura a tady prostě ten král má trošku problém. A jasně, on se zahrál dobře teďka. A tou dámou vyskočíme na d5, hrozí mat a já tady mám i sg5. Dáma e7 správně to zahrál. Tak, on půjde dáma E5, to bude muset vyměnit ty dámy. Jo, on šel na E6 tou dámou. Šel na E6, dobře. Už se tak nějak jako chystám dopředu tam nějak udeřit. Nevím sice kde, ale tak uvidíme. Jak je to s pěšcama? S pěšcama je to 3, 5, 2, 4, jak máme stejně pěšců, ne? Taková zvláštní pěšcová struktura, že jo. Dobře, se E7 zahraju určitě. Na král bere E7, půjdu sem. Ať je tam kuň D5. A na dáma bere E7, nevím, to já ještě uvidím, možná E5. Počkat, ale E5 možná můžu i na král bere E7. Počkat, chvilku E5. E5, dáma D5, kuň D5, šach, to vypadá pěkně ten tah. Ten se mi líbí, jako možná bylo lépe uhnout, ale líbí se mi to prostě. No, počkat, chvilinka zamyšlení, chvilinka rozjímání, věž F7, král E6, on tam má král E6, ku podivu. Dobře, půjdeme ku předu, pěšec je svině. Jo, tady dáme šach, půjdeme sem. Kuň na G6 je taky svině, ale jsem to zahrál dobře, upřímně, protože teďka pouštím toho střelce. Jsem to možná mohl zahrát líp, ale to nevadí, OK. No taky není už tolik času. Toho mi asi neměl dávat, teda počkat. A nemá po věž G8, po věž G7, věž G8.
Jo, nemá, dobrý, já tam mám pak kůň F4, já kryju toto. Ten je hajzl, ten pěšec, no a ten taky může být dobrý. Tak, dobře, pojďme ku předu. Pojďme ještě ku předu. Ještě ku předu. Ještě ku předu. Tak. Sice C5 bude, já půjdu B3. Vidle. Tak pan Chnípy opět dělá to, co umí nejlépe, a to je... Jo, můžeme dát odvetu. A tady ten soupeř to nehraje vůbec špatně, jo? To byla zajímavá partie. Tak, OK. Tak dáme E6 samozřejmě. Raději G6. No a to není na to, co bych vám doporučil hrát, ale OK, stalo se. Stalo se jednou o Vánocích. To má vzít teďka určitě, zahráli teď G5, tak on to hraje takhle, dobře. Zahrál, no teď možná DE6, jasně, DE6 zahrál dobrý tah. DE6 zahrál dobrý tah. No, budu mít slabinu, no, nedá se nic dělat. Budeme mít slabinu na E6. To ještě z toho zahájení, jak jsem to zahrál, je to ještě takové, jako dejme tomu. C5, a to je divný tah. C5 podle mě, to není dobrý tah. Podle mě, protože, jako proč, jo, jako k čemu to je. Já ty dámy vyměním, jasně, teďka. Jo, že to je takový, že mi dal teďka čas trošku, že já můžu E4, kuň G5, můžu kuň... Půjdeme sem, jo, tím si kryju toho. Ne, toto 100% nebyl dobrý tah. Tak, no a když to vezmu pěšcem, to je jako... Wow, thank you very much. Martink je na mě hodný. Tak, kuň E6, vidle. To je trošku nepříjemná, ta vidle, to je pravda. Tak půjdeme se F6. Můžu tak. H3 by nemělo vadit. Tam je kuň F5. Ale vidíte sami, jak já furt musím dávat pozor, jo? Prostě to je... A sam jistě, že jednou udělám chybu, jo? Ono jako furt to hrát takhle přesně je docela problém, jo? Že stále tady ten borec se snaží, jo? Jo, počkat, to nemůžu teďka. Jo, tak půjdu C6. Mám takovou hordu těch pěšců teďka. Jako hraje to pěkně, takticky, jo? Jakože musím dávat, jo, a pak toho koně dám na D4. A ten tam bude perfektní, ten kůň na D4. Tak to bude borec. To tam určitě dám. A sebrat, jo, jak jsme si říkali v té Bletkovce, ten kůň je svině, takže sebrat hned. No, hned asi ještě ne, já půjdu takhle. Teďka skočíme sem, jasně. On může se H3, já tady obytuju, vlastně jo, já tam ani nemusím nic obytovat, jasně. Tak, teď už ho seberu, jo, no, to jsem možná nemusel. Dobrá, on má se F6, takový trochu nepříjemný tah. To možná nezahrál úplně nejlíp teďka, protože na král D6 je F4. Dobrá, já půjdu, no tady jsem to trošku pokazil. Král D6, F4 trošku vadí. Chvilku přemýšlím teďka, věž E6, o, no dobře, půjdeme věž E. No a to taky možná, no a ještě má toto, no, nehraju to teďka dobře. Nehraju to určitě dobře teďka. No nic, OK, tady jsem to zahrál špatně teďka. Zbytečně jsem přemýšlel a zahrál jsem to špatně. Tak F4 půjde. Já půjdu asi kůň H4. Super, tak to jsem rád, že to udělal. Ne, to neudělal určitě dobře, protože vlastně tím mi ulehčil, jo? Protože tím, jak vyměnil ty figury, tak teď je to pro mě jako technika, jakoby, jako není jednoduchá, ale chápete, jo? Teď už já nemusím hlídat žádné hrozby a tak dále, jo? To určitě od něho nebylo dobré, jo? To střelce si chci určitě zaktivizovat, ten tady stál jak idiot. Tak, jo, dát ho dobře. A no,
No, to taky možná nebyl dobrý tah, to taky hrajou tak. Ale dobrý, OK, tak aspoň jako se budu tvářit. Já ty pešce musím rozhýbat. Dobře, jdeme tak. Už nás se do 3 jsem mohl. No dobře, půjdeme hned. Střelec D3, tady sežeru toho. Tak, samozřejmě sežeru ho. Tak sežeru i toho. Tady dáme vazbu. A jedeme do dámy. Jedeme do dámy. 52 sekund, spoustu času. No, viděli jste sami, jako je to takové trochu odršku tady. Je to trošku hodně. A určitě prohraju potom nějakou partii, protože toto je takové. Není to jednoduché. Tak, a teďka dvě se dáme. Dáme teďka 3 plus 2, trošku zpomalíme. Jo, dáme 3 plus. Protože teď nevím, jestli je 3 plus 2, nebo. Já jsem totiž asi to udělal. No, nemáme ještě 3. No, tak to jsem nechtěl. OK, nevadí. No, já jsem chtěl 3 plus 2 trošku zpomalit, trošku vysvětlit, že teď je tak. No, já mu nabídnu remízu. Tak, jako takhle nechci vyhrávat. Tak, ale počkat, jak to mám? Jo, hrát musím, jo, jsem blbej. Hrát 3 plus 2. Takhle, jo. Tak, a dáme nějakou 3 plus 2. No jo, ale jako jestli se rasek. Jo, výborně. Dobré, dáme 3 plus 2, pojďme teďka solidně, kůň F3 a konec solidnosti dáme H4 s myšlenkou H5. H6 zahrál fikaně, dobře, dáme D4, kůň C3, budeme to hrát trošku jako otevřené hry, E4. No, ale trošku se tady nehodí toto teďka, vím, pešek by mohl jít dozadu, to by nebylo úplně marné. Jak to postavit teďka? Dobře, půjdeme se do 3. No, už je tam ten blbej střelec. Dobře, já to tady k seberu. Dáma E2, jako trošku bu, ale tak jako není. Jo, počkat, jo, může vzít toho. Je. No, zahájení se vůbec, no může se co do 4, úplně v klidu. Zahájení se, no nesebral, zahájení se teda vůbec nepovedlo. Ten střelec mi tady opravdu vadí. Jo, moje idea je zahrát se c6, e5 potom, jo, já to seberu rychle. Samozřejmě není to vůbec pro mě jako něco extra, ale jako myslím si, že jsem to ještě tak jako postavil nějak rozumně, dobře. Můžu velkou rošádu udělat, což je dost ohubu teda, upřímně. Ale, dobrá, uděláme velkou rošádu, je to samozřejmě riskantní, ale dobrá, no. OK, já tam pak zahraju asi H5 nějak, no nevím moc, jak mám útočit na tu pozici. On může i obětovat kvalitu, může zahrát věž B8, to já bych zahrál hned. Tak zkusí, jo, to ne, to je zase, no. H5, dobře, dáme H5, on může G5, to je jasné. Tak teď půjdu tak, jakože bych mohl takhle obětovat tu figuru. A obětovat i vě, prostě obětovat všechno, jo, aby prostě tam něco udělal. Dáma D2 je taky idea, tak on zahrál C5, tak to je idea toto. Kuň A4, dáma A6, kuň C5, dáma bere, což tak asi úplně nechci. Dobře, já půjdu král B1. Dobře, půjdeme král B1, když to vezme, tak to vezmu střelcem. No, jako. Kůň bere G5, chci zahrát. Ale jako vadí mi se, jak já půjdu sem, jo, protože mi tam vadí. Kůň G5 chci obětovat figuru určitě, ale tady jako nechci dát věž, jo. Na věž B8 mám B3, tak toho se tak neobávám. Jo, tak super, tak ta oběť figury teďka je úplně úžasná. Na věž B8 je B3, samozřejmě po HG5, dáma G5, jo, B3 v klidu. Cčkem, asi Ačkem, jo. Tak a teďka pozor, hrozí dáma bere B3, jo, to je trochu fikané. A ten kůň to tak nevadí, ale dáma B3 vadí, tak dobře, dáme sem králem. Může vzít toho koně, no, nedá se nic dělat. Ale blbý ten střelec, to je taková svině, on tam kryje toho krále. Dobře, dáme G4.
Ať jde sem, protože on chce uhnout sem králem, chápete? Ona dáma G5 chce král H7, tak já dám G4, protože na Sego4 je dáma bere. Jak, no a teďka tím králem půjde na H8, což je pro mě jakoby, ale ten kůň zase, to je svině, tady hlídá toto. A dobře, dáme dáma G5, OK. Kůň A4, no, dáma B4, hrozí se co dva. Dobře, já tato dámu zase stáhnu, můžu i takhle potom zahrát. Není to jako takhle, asi by se měl stát na prohru, ale no, není to, jako v praktické partii to je, jako se hraje, pozor, G5, G6 je strašná hrozba. Třeba když já půjdu, no on to zahrál dobře, F4, toto je taky teďka motiv, věž bere E6. Není to, není, not easy tady toto, not easy. To může dopadnout jakkoliv. Věž bere, možná se mohl i kuň A4, protože na dáma B4, dáma bere B4, věž bere B4, věž bere E6. Měl bych už tři figury za pěšce. A ten pěšec, ten na G4, ten má vrtulu vrytí. Ten je prostě rychlej. On může G5, G6. Uvidíme. Je to zajímavá pozice, zajímavá pozice, zajímavá pozice. Jako E5 zahrál. Zajímavě to hraje, zajímavě to hraje. E5 je dobrá idea od něho určitě. Dobře, dáme kuň. Počkat, počítejme, kuň D5, dáma D4, dáma D4, ED4. Už na to raději zahraju tak, abych ho potom sebral, nevím, dobře, no, půjdeme kuň bere D5, kuň bere D5 je celkem jasný, tak. Když mění dámy, tak já budu mít tři volné pěšce, jo, a můžu, jo, OK, on ty dámy mění, no, já se mu nedivím. Vzhledem tomu, jak já hraju teďka toho střelce, jo, můžu ještě na G8 tím střelcem. Toho pěšce možná nějak potom sežrat. To může být ještě takový motiv. Tak, on zahrál D3, to znamená, že po CD3 chce Sego8. Takže dáme C4, trochu odva, počkat. Jo, jasno, no a tam je kuň C5, jsem blbej, no a můžu B4. To je takové trochu ohubu, no nevadí, nevadí. Dobře, půjdeme B4, jo, hraju to trošku jak šílenec, jo, ale dejme tomu, jasně, jasně, nemůžu kuň sem, věž bere sem, ne, nemůžu. Půjdeme sem. Je to aspoň crazy, no, možná toto no, se mi nechtělo brát. Jasně, tak. A to jsem přehlídl do rytí, to jsem idiot, to jsem přehlídl, sakra práce. To jsem blbec. A tak to jo, ještě tady je. To jsem blbec, to jsem blbec, to je škoda, to byl klíčový pěšec. To byl upřímně klíčový pěšec. Ten král je taky slabý teďka. Ach, je. To byla chyba, Husne, to byla velká chyba, no. To jsem idiot. Jo, tak nic, stalo se, no. Tak jak jsem říkal, já to všechno nevidím. Dobře, když ho sebere, tam je věž B5 potom. A tady ten Vladimír Štěpanov, jako s LM jenom 2200, to hraje jako velice dobře, jako vidí spoustu věcí. Vidí opravdu spoustu věcí, jo, protože po věž bere, věž bere, věž bere, je věž B, no, zahrál nejsilnější tah, jo, to je drsoň teda. Já se podívám pak, jestli náhodou, jako, nebo jak dlouho hraje, protože jako vidí opravdu věci, které nejsou vůbec jednoduché vidět. No, to možná už konečně udělal. Ne, počkej, má ještě. No, to je jedno, já to nebudu počítat, to je prostě komplikované. Wow, ještě toto on zahrál, dívejte se na to. No, no, hraje to silně prostě. Hraje to extrémně silně. Jo, vidle tam je, jasně, to vidíme. A to jsem taky neměl hrát, to lezu zbytečně.
No jak to bude vyhrávat teďka? No tak postavím si dámu a doberu. No tak jako, no ale jako tento hrál je jako extrémně silně tady ten borec. Já se na něho podívám, to jsem fakt zvědav. Tak, to se fakt zvědav, nakonec se podívám, co to je zač. Členem je od 18. 5. 2020, jo, 2020, to znamená už je dlouho. A teda tady tu partii sehrál, jako viděli jste sami, viděl extrémně hodně tady ten borec, jo, sehráli výborně. A třeba těma hráčima, to jsem hrál předtím, a to ti měli větší rating, o dost větší rating, tak ti hráli, jako mi přišlo slabý, nebo respektive daleko slabý, protože tady ten borec to opravdu hodně viděl, no, klobouk dolů. Viděli jste, že jsem to teda nakonec nějak udržel tu partii, ale měl jsem co dělat. Tak budu hodně rád za jakékoliv vaše komentáře, co tady máte k panu Chnipimu, cokoliv určitě, rád si to přečtu, no a určitě taky se budu snažit nějak podle toho reagovat, protože je to všechno nové pro mě, no a taky bych rád někdy dal nějaký turnaj, takže snad někdy něco takového přijde a bude tam možnost a zahraju ho. A to by bylo na Sachicvek. Já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.